starosto, drazí spolubratři, sestry a bratři v Kristu. Dnešní Markovo evangelium, které jsme vyslechli, vypráví o pohostinnosti křesťanů, respektive těch, kteří naslouchají Bohu, Božímu slovu a přijímají je. Přijímají je jako povolání, povolání od Boha. Vypráví o otevřenosti vůči Božímu slovu, vůči radostné zvěsti, vůči evangeliu. Také o otevřenosti jeden vůči druhému. Vůči těm, kteří klepají na naše dveře. Ježíš svých 12 apoštolů, 12 nejbližších učedníků, rozesílá hodující do světa, přikazuje jim, aby si sebou nic nebrali, ani chléb, ani moštu, ani peníze. Zastavte se tam, kde vás budou chtít, kde vás budou poslouchat. Tam vás i pohostí, nasytí, dají vám napít, ubytují, postarají se o vás. Pokud vás však nejde odmítnou, vytřeste si prach ze svých nohou a jděte dál. Nemusíte se bát vyjít tam, kde jsou ochotní naslouchat pravdě, kde Bohu Kristu. Ti vás přijmou mezi sebe. Zde v Josefově, od Luží na Slovácku obecně, se drží tato krásná tradice těch hodů, krojových hodů. To nádherné spolu s vámi jít a vidět vaše tváře. Lidé, jak se uprostřed léta radují, děkují Bohu za dar života, za sebe navzájem, za své domovy, veselí se, hodují. A zároveň se při té příležitosti, a to hned z rána, scházejí zde. Modlili jste se společně růženec a nyní se scházíme u stolu Páně, při Mši svaté, při Eucharistii. Takové hodování není samoučelné. Je výrazem otevřenosti za prvé vůči Bohu a za druhé lidé mezi sebou navzájem. Otevřenost vůči Bohu, vůči evangeliu, vůči pravdě s velkým B, což je Ježíš Kristus. Hody, jejichž nedělnou součástí je mši svatá, jsou oslavou přijetí správných tradic. Ty nejsou jenom něčím historický, jsou aktuální, prožívané, slavíme je přítomností a chceme je předávat dál. Vždy, když zavítám do zdejších krajů, všímám si, jak si jsou místní lidé zbožní a zároveň, jak si jsou dobří hostitelé, pohostní. A dnešní pasáž z evangelia, která symbolicky poukazuje vlastně na tu hodovou slavnost, nás však nabádá, abychom nikdy nezapomínali na to, co má být hlubokým duchovním základem této vnější povinnosti. Je to stálá otevřenost vůči druhému a stálá otevřenost vůči pravdě s velkým Ježíši Kristu. Je to dvojí otevřenost. Když to vlastně symbolizuje kříž, otevřenost horizontální, jeden vůči druhému, to jsme my, kteří nažíváme společně, a otevřenost vertikální, člověk, který se sklání před Bohem, před pravdou, před Ježíšem Kristem. Nějaké falešné ohledy, tyto dva rozměry nemůžou nikdy nějak zastřít. Když dvojice apoštolů klepala na nějaký dům, jeho obsazenstvo je jistě neznalo. Přicházeli neznámí do cizího prostředí a museli přijmout tyto neznámé procesné jako osoby a následně byli konfrontováni se svědectvím o Kristu, který jim tito cizinci přinášeli. Otevřenost přijetí druhého člověka bez rozdílu, stála otevřenost vůči Bohu, vůči pravdě, si o tom druzí myslí cokoliv, jsou velmi aktuálními úkoly i dnešní doby, dnešní společnosti. Svět se mění a naše společnost je stále častěji vystavována cizím vlivům i nově příchozím. Neznámým cizím lidem, kteří mají jistě jinou kulturu, jiné náboženství. Často se třeme, kde
a kdo na které straně v názoru by měl stát, která vstřícnost vůči druhým by měla být a někdy se na tom společnost nemůže shodnout. Připravenost vždy přijmout druhého jako osobu a zároveň připravenost vždy stát na straně Krista, pravdy slovy B, je tím správným a tím univerzálním návodem a řešením těchto rozporů. Křesťan nikdy nemůže nechat druhého, aby umíral v prachu u cesty. Nikdy nemůže odmítnout nasytit hladového, napojit žíznivého, ošetřit nebo navštívit nemocného, zaopatřit nesoběstačného, ať je to kdokoliv, ať má jakoukoliv národnost, kulturu či víru. Vzpomínám před několika týdny, když jsme byli na u svatého otce, papeže Františka, na zasedání, on zmínil jednu skutečnost italským biskupům a na jednu otázku z té sociální sféry a z živého problému migrace v Itálii, tak říká, pamatujte na Samaritána z Evangelia. On měl peníze, měl olej, víno, postaral se o toho zuboženého, který ležel u cesty, přestože to byl vlastně pohan. Ošetřil ho, zaplatil hostinskému a uvědomte si vy, když se obrací na biskupy, na kněze, potažmo na všechny křesťany, na všechny křesťany, vy nepotřebujete k tomu ani peníze, ani víno, vy potřebujete dvě věci jako Matka Teresa. Potřebujete víru a dvě kolena, na které kletete, abyste činili dobro, abyste dokázali přijímat druhého. I my máme svoje chyby, slabosti před Bohem, stejně denně před Bohem stojíme ve své ubohosti a otevřenosti, které rukou na otě. Bůh na nás chlíží a nepohrdá námi. Miluje nás přes naši hříšnost. I na nás je, abychom z dary, které máme, obohatili druhé. Abychom Kristovýma očima pohlíželi na svět. Myslím, že je velmi důležité takové poselství pro dnešního člověka té vyspělé společnosti. Svátečním hodováním období, kdy sousedé k sobě mají blíž než kdy jindy. Tyto dny, kdy sdílíme společně radost, dobré pokrmy, pití, jsou tedy také apelem na to, abychom stejnou otevřenost a vstřícnost mezi sebou udržovali i v jiná období, po celý rok. Často se soustředíme na nějaké všeobecné globální problémy, diskutujeme o proměnách společnosti a zapomínáme někdy na to, že jsme možná zabouchli dveře před někým jiným i před sousedem, když potřeboval naši pomoc, že jsme odsoudili nebo neodpustili, že jsme odvrátili zrak od nějakých potíží druhých, které jsme nechtěli řešit, chtěli jsme se jim vyhnout. Hodování je připomínkou sounáležitostí mezi námi. Sounáležitostí obcí, rodin, jejichž rodiče mají povinnost vůči svým dětem a děti vůči rodičům, manželé vůči manželkám a naopak. Nikdy se nikdy nesmí stát, aby starý člověk v té rodině prožíval své dny v opuštěnosti, osamění, lhostejnosti nebo zapomnění. Hody jsou výrazem připravenosti otevřít se pravdě, Kristu Pánu. Otevřít jim dveře svého srdce. A při této příležitosti do tého srdce přijmout každého, pro koho můžeme učinit něco dobrého. Dobrého materiálního, dobrého duchovního. Neboť jak praví Kristus Pán v tom Matoušově evangeliu, cokoliv jste udělali pro jednoho mých nejmenších, nejposlednějších, pro mě jste udělali. Radujme se tedy upřímnou radostí v srdci dnes z tohoto našeho vznešeného povolání. A všechna ty tři čtení, první o Amosovi, povolání, druhé, Pavel Efezanům, jak jsme povoláni k tomu, abychom věčně velebili Boha a radovali se s ním v životě věčné, povolání apoštolů, o kterém jsme slyšeli v evangeliu,
to je společný jmenovatel dnešních liturgických textů. Povolání, poslání, které nám dal Kristus a které jsme přijali křtem. Radujme se tedy dnes z toho našeho povolání křesťanů. Nikdy nezavírejme dveře svých srdcí a svých domů bližním, kteří jsou, ať chceme nebo ne, obrazem Boha, Božím obrazem a věčnou pravdu zjeveného slova. Amen. Amen.